O zachování mateřské školy usiluje Staré Město u Bruntálu. Z nevyhovující staré budovy se školka musela vystěhovat. Obec zahájila její důkladnou přestavbu, ale na dokončení rekonstrukce jí chybějí peníze. Obecní kasa není bezedná. Vloni proto obec požádala o dotaci z regionálního operačního programu Moravskoslezsko. Letos v únoru nám došlo vyjádření, že náš projekt nebyl uznán k financování a teda byl zamítnut. Původní náklady na rekonstrukci byly asi 22 milionů korun. Postupně se je dařilo snižovat. Po výběrovém řízení, který jsme prováděli v loňském roce, byla celková cena na 13 milionech 700 tisíc korun a v současné době v okleštěné variantě se zhotovitelem jednáme o 9 milionech korun. I tato částka je ale pro vesnici likvidační. O polovinu překračuje její celkový celoroční rozpočet. Školka teď působí v provizorních podmínkách v budově bývalé školy. Hygienici tady povolili provoz do konce letošního roku. A mateřská škola sice funguje, ale prostě s omezenou působností. Nemáme tady prostory pro pobyt venku, nemáme tady prostory pro oddělenou výuku, třeba kroužku, jazyku a tak dále. Výhodou snad jenom je to, že máme v domě v budově tělocvičnu. A jinak velká nevýhoda třeba pro školní jídelnu, kde se musí tahat nákupy do poschodí. O školku je přitom ve Starém Městě velký zájem. Malých dětí, budoucích školáků tady přibývá. Určitě. Je tady spoustu nových domků, postavených mladí lidi a mají děti. Samozřejmě. Ano. V žádném případě nezrušit. A určitě. Je tu spousta nových rodin, mladých. Voda živa tady byla, ještě my jsme měli děti malé, tak tady školka taky byla. Určitě ten stav udržíme, jestli ho nebudeme muset překročit a nepřistoupit nějakému nouzovému řešení ještě na další rok. V této budově sídlila mateřská školka desítky let. Její stav se postupně natolik zhoršil, že zde hygienici další provoz nepovolili. Ladislav Oledníček, RTA, Staré Město.